týče tady s paní ředitelkou z nadace Naše dítě, těší mě. Těší mě, Hanko, že vás poznávám. Ano. A já se vás chci pro úvod zeptat, kdo jste za nadaci a co vlastně, čím se zabýváte? Mm-hmm. Tak nadace existuje 20 let, já jsem její zakladatelkou. Byla založena s cílem pomáhat dětem v těžkých životních situacích. A první náš velký projekt byla celostátní linka bezpečí, kterou de facto nadace vybudovala a já byla 10 let předsedkyní představenstva celostátní linky bezpečí, na kterou se děti mohou obrátit, když mají krizi nebo když si potřebují popovídat. Po těch 10 letech jsme vlastně předali linku bezpečí do rukou kolegů z linky a v nadaci Naše dítě jsme rozšířili naše portfolio o pomoc hlavně dětem těžce handicapovaných ze sociálně slabých rodin, dětem v těžkých životních situacích nebo dětem z rodin, kde je celá rodina nějaké krizové životní situaci. Snažíme se šířit osvětu, aby se dětem neubližovalo, či je to i osvěta proti týrání, zneužívání, proti šikaně, proti internetové kriminalitě, či ta osvěta považujeme ji za velmi důležitou, protože je třeba, aby se správné informace dostaly k dětem v co nejrozumnějším obsahu a zkrátka správném podání. Takže to je zhruba asi, o čem nadace je. Dalším posláním nadace je a jedním z hlavních poslání je vyřizovat žádosti o pomoc pro těžce handicapované děti, jak fyzicky, tak mentálně, od maminek samoživitelek, takže to poctivě děláme. Každým rokem přerozdělujeme minimálně 12 milionů korun a za vlastně dobu naší existence jsme přerozdělili 270 milionů od sponzorů. Nemáme žádné státní příspěvky, protože podle legislativy České republiky na cílem nadace je vlastně přerozdělovat prostředky, které získáme od sponzorů, takže můžeme se pravděpodobně ucházet o některé zahraniční granty, ale jinak jsme plně závislí na velkorysosti našich mecenášů, našich sponzorů. Já se vás ještě zeptám, vlastně ty finanční příspěvky kam většinou míří? Na co? Ty finanční prostředky míří, jak už jsem zmínila, k handicapovaným dětem, o které maminky pečují vlastně 24 hodin, jsou v domácí péči. To znamená, mámy těchto dětí nemohou chodit do práce, celodenně pečují a tím pádem jsou plně závislí za prvé na státní podpoře, pokud teda nepadne otec dítěte ze hry, což se velice často stává, takže jsou závislé buď to na státních příspěvcích, nebo většina těch doplatků, ať je to například vozík mechanický nebo elektrický, nebo polohovací zařízení, asistence, někdy auto na převoz nemocného dítěte, tak vlastně zdravotní pojišťovna přispěje na čas a ten doplatek musí ta maminka nemocného děcka sehnat. A pro mě je to velmi, velmi obtížné, protože většinou zaprvé ty mámy jsou téměř odstřižený od života. Pokud je v rodině, jsou prarodiče, babička, děda, tak je to fajn. Ale většinou ty žádosti jsou psané rukou, je vidět, že nemají ani internet, ani počítač, jenom se dozví buď to na zdravotním u lékaře nebo v lázních, kdo pomáhá, na koho je možné se obrátit, takže zkrátka ty žádosti jsou
většinou rukou psané a zkrátka člověk, když se vžije do situace té mámy, která bez naší pomoci by vlastně nezajistila ani pohyb toho dítka po bytě nebo bez toho polohovacího zařízení by ho nemohla dostat a zajistit pravidelnou hygienu ve vaně, tak zkrátka rádi pomůžeme. Bohužel není to dneska jednoduchý, protože je velká konkurence mezi neziskovými organizacemi a sponzorů ubývá, tak je stále obtížnější se jako zajistit všechny ty žádosti, které se na nás obrací většinou maminky. A máme co dělat a jsme zkrátka vyhověli co nejvyšší míře. A co si myslíte o současné situaci těch handicapovaných dětí, aby se třeba lépe vžili do toho normálního života? Tak já myslím, že je velký posun proti době předrevoluční, před 89. jak my říkáme, před sametovou revolucí, protože tehdy byla snaha, aby handicapovaní šli úplně zmizeli z ulic a v podstatě, aby byli v izolaci, tak tady určitě se změnilo hodně. Ale bohužel stále jsou diskuze o kdo bude platit asistenty a o nedostatku financí za osobní asistenci. Ono je to nejenom asistent, který může pomoct mamince doma, ale i školní asistent a pedagogický asistent učitele, v případě, že dochází k inkluzi těchto handicapovaných dětí. Takže ta situace se hodně zlepšila, ale stále není ideální. Těch financí ze státního rozpočtu není dostatek. Takže pokud tam figuruje mimo maminku, která žije vlastně ze sociálních dávek, ještě otec, který stále k dětem cítí jako potřebnou zodpovědnost, nebo pokud pomáhají prarodiče, tak je to fajn, ale pokud opravdu ta matka dětí, a někdy jsou to i například dvojčata, obě dvě těžce handicapovaná, pokud nemá někoho, kdo jí pomáhá, tak ta situace je velmi vážná. Takže jako když se vcítíme do role takové maminky, co musí prožívat, aby zajistila základní péči svému dítěti nebo svým dětem, tak děláme, co umíme, abychom mohli pomoct. A ještě, já vím, že ty peníze dostáváte i od lidí a máte vlastně různé způsoby, jak ty lidi oslovit, tak jaká forma je třeba nejefektivnější? Tak to je zajímavá otázka. My máte pravdu, máme na našich webových stránkách www.našedítě.cz tak jsou na nás veškerá spojení i možnosti, jak nám zaslat finanční prostředky. Ale přesto se snažíme, i když dostaneme šanci, tak vystoupit v rozhlase, v televizi, když mi se trochu zkomplikovala situace, protože vzhledem k tomu, s dovolením jsem